Bůh asi utrekoval pro Jetona, fuj. Cože utrekoval? Jo. Si dal prostě celý zásobák do prožerta. Zajímavé. Mě šikanuje Ebr. Hnusný Ebr. Fuj. Sakra svítím. Jasně, nejhorší Artina ve hře mě dá skoro 400 měl. Proč nejhorší? Vaše zednička není zase tak špatná. No tak to se spolkra. Kurva, já jsem seknul TVPčko. Do zadku. Ta pozice, kde je Ebr tam nahoře, to není fair pro tuhle stranu. Tam prostě vždycky čeká, když se otočíš, a já tam hlavně nesklopím. Taky ne. Vůbec. Já jo, ale já mám takový dosah teda dolet. Barána, barán? Já jdu pryč. Sakra, já mu chtěl dát damage, nemůže dvakrát pásy. Ten Ebr prostě vyjede co nejvíc, aby tě prostě jenom střelil. Banane, byl jsem na sběratelské burze a měli tam 4 TPčko z roku 1987. Jsme tu banána v těch pasti. Jo? Vyrábělo to od roku 87, tak jsem to koupil. O mě ty tu! Co tě cinklo? Mě taky. Co tě cinklo teďka? 705 z 277. Mě cinklo objekt 268-4. Cože? Ebr, už je Ebr. Ano, Ebra kašlu. Ta pěkně! Mi nepomůže ten šešek. Ebrek. Zrovna. Jo, já jsem trefil Ebra. Proč ty terečka to nemůžou střílet ty šášové? Nevím, protože stojí špatně. Neprčit. To naše veze to by mělo mělo stát u toho šutru za tým šutrem a ono stojí uprostřed toho šutru. Ty nový, jak se to jmenuje, ty věci s tím potvrzují, mají to dají úplně něco jiného. Já jsem to viděl, ale jako ono to nevypadá zase tak špatně, to nové Je to špatný, protože ti to pípá do uší úplně strašně moc. Pípá? Jo, protože to nemají pořádně dodělaný. Já jsem to totiž neskoušel, já jsem chtěl zkusit jenom toho Poláka čistě. Ty vole, ta 75 už mě podruhý cinkla. Ty vole! Tak já jsem doměřil na Progetto a 3 rány trefily do jeho pásu. Co to sakra je? Ty vole, co se teďka stalo? Já jsem 3x trefil Progetto do pásu. Aha, bačatnák, to má 2 značky na artině. Hloupý boti. Kempě 0 prostě support, přitom tam s tím Favem určitě vidí. Ale to je šešek. Bručo? Si přebiju na goldy, já už na to nemám, ty vole. Jsem prostě 8 ran vůbec netrefil, přitom jsem to plně doměřil. Ne, já mám sklopení! Nemůžeme se ani hnout. Dostali to. Pávo! Pávo! Goldovým hešem. To bys čekal. Ale mám 1950 damage. Akorát, že jsem vás mohl zachránit, kdybych nedal 3x pás tomu Progetu. Tam se to nedalo zachránit, protože já jsem měl na prdeli ještě TVPčko. Hlavně to TVPčko na vrchu, co tam bylo taky. To prostě, když to nikde nestřídá, to nemá cenu. To naše Favo má tu kamufláž z toho vesmíru, nebo co to je. Renčí. Jak už umří s tím Favem?
Jestli ten smažák dal na YouTube, jo. Jo. Ňam. Teďka dostal ťopku. Já jsem ho zrovna jedl vonyho, když jsem si četl časopis. No už mi taky to přišlo. Gručo mu dal nové video. Jsem to tam dal ve 14. Je skoro 16. Tak to jsem dal. No vlastně pás, dvakrát.